Hezký dobrý večer ze Střešovické sportovní haly. Vítáme vás u play-off západní skupiny Národní florbalové ligy. Dnes jsme u třetího finálového zápasu mezi Traverzou Mukařov a florbalem Chomutov. Stav série zatím 2-0 pro Mukařov a Chomutov bude chtít dnes jistě vrátit sérii zpátky do Chomutova ještě a případně do případného pátého zápasu. Hezký večer ode mě. Zdravím vás já, Jan Žápek, a zde můj kolega Tomáš Lichovský. Ten zápas dneska asi nebude jednoduchý ani pro jeden z týmů. Jak už jsme říkali, Mukařov vede 2-0 a bude chtít tu sérii ukončit, zatímco Chomutov bude chtít ještě určitě zvrátit ten aktuálně nepříznivý stav série. Je to tak. Myslím, že ani jeden z týmů nečekal, že stav série bude po dvou zápasech 2-0. Mluvil jsem s chomutovskými hráči a oni jsou překvapení. Nečekali to, ta hra Mukařovu je dost rozhodila, ale budou se snažit rozhodně to vylepšit. Pojďme se podívat, jaká byla cesta Mukařova v letošním play-off. Mukařov se ve čtvrtfinále potkal s Plzní a tato série skončila až v pátém zápase, protože Mukařov vyhrál 3-2 na zápasy. Mukařov je tým stvořený pro play-off. Přestože postoupili až z 8. místa, tak se dostali do finále, hrají tvrdou hru, mají několik dobrých hráčů se hodně zkušenostmi ze Superligy a především plní taktiky trenéra a mají smrtící přesilovky. No a jaká byla cesta Chomutova, který skončil po základní části na třetím místě? Jako svého čtvrtfinálového soupeře si Chomutov zvolil Králův Dvůr, který ale ovšem porazil opět až v pátém zápase, čili stav série skončil 3-2. V semifinále potom Chomutov narazil na Turnov, se kterým už si ale poradil jednoznačně. Chomutov je týmový tým doopravdy. Není tam moc individualit, ale hraje velmi týmovou hru a hráči přesně plní pokyny trenéra Martina Pociana. Já jenom doplním, že Turnov Chomutov porazil 3-0 na zápasy, čili v tom nejkratším možném čase. Opravdu jsem překvapen, jak ten dnešní zápas dopadne. Chomutov nebyl úplně dobře naladěn po těch dvou zápasech. Říkal, že hráči tedy říkali, že Traverza si pomáhla drobnými fauly, tak jsme zvědaví, co dnes Chomutov přivede. Můžeme očekávat, že nastoupí pouze dvě liney. Klíčovým hráčem Chomutova je Tomáš Fiala, který v těch předchozích dvou zápasech zaznamenal 7 bodů za 6 gólů a 1 asistenci. V každém ze zápasů zaznamenal hat-trick a zdá se, že se svým bratrem je opravdu klíčovou osobou chomutovského týmu. Ano. Tomáš Fiala je opravdu klíčovou osobou toho týmu. Je to právě tím, že je se svým bratrem Lukášem. Dalo by se vlastně říct, že bratři Fialovi jsou takovými chomutovskými florbalovými bratry Sediny, ale mají k sobě ještě toho třetího do party a tím je Marek Chochloušek. Oni tři právě tvoří jednu z nejsehranějších line celé florbalové ligy. A pokud se podíváme na stranu Mukařova, tam nás zajímalo hlavně post brankáře, protože v těch předchozích dvou zápasech odchytali různí dva brankáři. Nastoupil do prvního duelu Karel Mrkos a do druhého duelu naskočil Tomáš Bílek. Dnes ale bude chytat někdo jiný. Ano, to je také velké překvapení, je to takové florbalové specifikum. Tři zápasy a tři gólmani. Ani jeden nepředvedl nějaký extra výkon, ale pozor, ani jeden nesklamal. I přesto tedy trenér Traverzy dává nyní šanci Janu Bínovi. Já jenom opravím, je to Josef Bína a jeho úspěšnost zákroků dosahuje téměř 84%. A bude to možná on, kdo se pokusí vychytat to třetí vítězství Mukařova. Oba týmy tady nastupují, my můžeme očekávat vyrovnané utkání, bude to boj až do poslední chvíle a těšíme se na hru. Těšíme se. Oh,
Takže slyšeli jsme státní hymnu i na třetí nejvyšší florbalové soutěži. A pojďme se podíváme se na soupisku Mukařova. V brance tedy Josef Bína, krýdnu bude záda Karel Mrkos, další hráči Obrtlík, Drahorád. Tady máme ale informaci před zápasem, že není úplně fit. Ano, mluvil jsem s Tadeášem a on to je zkušený obránce, výborný obránce a bohužel mi řekl, že si natáhl lítko. A já si troufám tvrdit, že on bude chybět. Dále Fiala, Majer, Piskalí, Schubert, Sklenář, Šimon, Hron a Kalát. Trenérem je Marek Klumský. Pokračují hráči Mukařovu, ještě připraven Ikášek, Noha, Oto, Podhrázký, Kudych, Sláma, Smutný, Svatoč, Vaculík, Vejrych a Zbyněk. Pojďme se podívat také na soupisku Florbalu Chomutov, brance Karel Šantora, zároveň bude krýt Ondřej Trhlík a Jan Vlček. Jsem zvědavý, jak koho z této trojce nakonec Martin Bocian zvolí. Karel Šantora chytal v Chomutově, ale myslím, že nedostane tentokrát šanci. Dále Šulc, Turek, Andrle, Bejček, Břešťan, Lukáš Fiala, Tomáš Fiala, o kterém jsme mluvili v našem úvodním programu, Fogt, Gittner, Kocholoušek, Joške a Kelp. Ano, přesně, mohli jsme vidět zmíněnou trojici, bratři Fialové a Marek Kocholoušek. Připraveni jsou ovšem i Jan Miška, Petr Pastor, Martin Šefera, Jakub Štěrba, Pavel Tichý a Aleš Trávníček. Ale podle základních informací můžeme očekávat, že minimálně v první třetině bude trenér Bocian točit pouze dvě formace. Hráči už nastupují na hrací plochu, komentátor vyvolává jejich jména. Jako úvodní pětka Florbalu Chomutov už je připraven Lukáš Fiala, Tomáš Fiala, Marko Choloušek, spolu s tím Ondřej Šarša a pátým obráncem je Michal Šnábl. A v bráně nakonec trošku překvapení Jan Vlček. Tady vidíme trenéra domácího týmu Marka Klumského. Ano, Marek Klumský, někdy také hrající trenér. Takový trenér se už dnes moc nevidí. Zápas za chvíli začne, hráči už se staví na úvodní buly. Tady vidíme obránce Marka Pačmaga. Hra začíná, jako první se míčku zmocnili chomutovští hráči, ale máme tady první přerušení hry. Píská se opravdu po pár vteřinách. Rozhodčí odešel k boxu časoměřičů a domlouvá nějaký problém s ukazatelem. Vypadá to, že se nerozjela časomíra podle mě. Ano, na časomíře je stále čas 0-0-0, přitom uběhlo už nějakých 10 sekund hry. To by se stát nemělo. Ale připomínáme, jsme na třetí nejvyšší florbalové soutěži. Hráči často přišli právě z práce a přišli si zahrát. Střešovická arena je nabitá. Není tu sice tolik lidí, jako bylo v Chomutově, kde během dvou dnů přišlo až 1000 lidí. Ale i tak toto vypadá, že by mohla být složná atmosféra. A už se opět hraje. Šnábl. Šarša. A útok Chomutovský zastaven v obraném pásku. Útočném pásku. Ale traverza se řítí do útoku a tento balonek letěl nad horní tyčku. Je zvláštní, že dostal přednost Vlček, protože Šantora je vítězem Superligy.
Šantora odchytal oba dva předchozí zápasy, ale přednost tedy dostal Jan Vlček, tak jak se zhostí tohoto úkolu? Uvidíme, jakou bude mít úspěšnost. Na balonku zatím spíše domácí. Teď zkouší hosté rozjet novou akci, začínají odzadu. Od svého kapitána Ondřeje Šarši. A dochází k prvnímu střídání. Komu to zatím drží balónek na holích, nehrne se do žádného zbytečného útoku. Tíská se. Hraje se dál, Mukařov opět zkouší za bránou a dostává se dál, ale opět Mukařov je ze zajištěné defenzívy, zatím se mi zdá. Míček opustil hrací plochu po vyhození jednoho z hráčů Mukařova. Dochází ke střídání na obou stranách. Hraje se zatím ve velkém tempu. A můžeme vidět to, co jste si říkali na začátku, Chomutov opravdu hraje na dvě lajny, protože opět nastoupila lajna vedená kapitánem Ondřejem Šaršou. To je defenzivní val Chomutova. První utkání v Chomutově bylo na střeli 25-24, čili poměrně vyrovnané. Ve druhém zápase ovšem Chomutov přestřílel Mukařov 26-16 a ani to mu nebylo nějak platné, protože nakonec prohrál 6-7 v prodloužení. Pozor, protiútok. To byla nebezpečná střela z poloviny hřiště. I takové střely mohou být nebezpečné. To je takové specifikum florbalu, že střela i větší dárky může propadnout golmanovi. A teď je u míčku Daniel Fock, zkušený harcovník Chomutova, hraje tam opravdu už dlouhá léta. Hrál i nějakou dobu v Kadani a v této sezóně se vrátil zpět do Chomutova. Ano, Daniel Fock je na centru druhé útočné formace Chomutova. Obraně nastupuje Pačmak. Pačmak s Turkem. Teď opět Daniel Fockt. A to byla střela, která se netrefla do brány. Dochází k dalšímu střídání. Na plochu přichází první útočné formace. Chomutov hraje opravdu fyzicky náročný floorball. Jsem zvědav, jak dlouho mu to vydrží tato taktika. Ale trenér Bocian sází na to nejlepší, co má, zkouší vydolovat úspěch. Je potřeba, nevyhraje, končíš. Ale teď je umíč. Tomáš Fiala se právě hnal do zakončení. Bohužel nepodařilo se mu to. A opět bude rozehrávat traverza. Piskalík začíná útok. Balonek je v rohu, kde bojuje. Kdo to je? Daniel Jaške? Přerušení opět. Tady je vidět traverza. Stále používá ten svůj tvrdý boj. Opravdu hraje velmi, velmi fyzický florbal. To se Chomutovským asi nebude líbit. A teď střela od modré. To byla nebezpečná střela, která proletěla kolem levé tyčky brankáře Vlčka. Ale hosté zvládli tuto situaci a rozehrávají. Pačmák. Noha odpálil míček. A Jaška teď byl před ránou, čekal tam zajímavé šance, ale míček se k němu nedostal. Potom nebezpečná střela. To byl Daniel Jaške, který pálil z předbrankového prostoru. Jaške tam opět atakuje traverzu.
S Foktem dvojele hráče nezískali. Rozhodčí píská, přerušuje hru, Traverza bude rozehrávat. Traverza se nikam netlačí, drží balónek na hokejkách. Komutov zkouší používat vysoký pressing, zdá se mi. Jejich obrnářena hraje opravdu vysokou, na můj vkus. Zatím tedy vidíme stále stav 0-0. Branky jsme se ještě nedočkali. Odehráno je 5 minut. První třetiny. Opět kapitán Ondřej Šarša. Šnábl. Tady první gol zápasu, čas 5:39. Mukařov si bere vedení na svou stranu. S celcem zápasu od poloviny hřiště, 21, to je Karel Svatoš. Karel Svatoš je důležitým hráčem Traverzy. Je to to střelstvímu, ale nejlepším hráčem Traverzy by měl být, na koho by si měli dávat pozor hosté, je především Tomáš Vaculík. Karel Svatoš bodoval i v předchozích zápasech, v posledním zápase jeden gol a v tom prvním zájemném zápase, tedy čili v prvním finále, Karel Svatoš také jeden gol, takže už jeho druhý gol, tedy třetí gol v sérii. Dalo by se tady říct, že si svou porci gólu pro dnešek nestřílel. Tak to jsou samozřejmě jenom spekulace, uvidíme, co se ještě dočkáme. Teď ale Traverza bude rozehrávat standardní situaci. A promeškal velkou šanci. Rozehrává se od mantinelu. Podhrastí si zpracoval míček a posílá ho dopředu. Fok má míček na své holi, hledá svého volného spoluhráče. Musím říct, že Podhrázký zatím hraje v obraně velmi náročné utkání. Je takovým quarterbackem tohoto týmu, všechny přihrávky jdou přes něj, zdá se mi. Teď dokonce vyzkoušel střelu od mantinelu, ale míček zblokoval někdo z obránců Traverzy. Opět Mukařova hraje odzadu přes Podhrázkého. Ano, Podhrázký pilířem obrany Mukařova. Stále má míček na své čepeli, přihrává o mantinel na Piskalíka. Piskalík vrací, ale to už naskočilo ze střídačky s čerstvými silami Lukáš Kášek, který ovšem nerozehrál přesně a míček končí mimo hrací plochu. Mě osobně se tam teď byl ten forechecking Marka Pokonouška, který nenechal hráče Traverzy rozehrát. Tady je vidět, že Komutov nastavil opravdu vysoké tempo a nedává Traverze ani kousek prostoru. Tak Komutov nemá na co čekat, prohrává sérii 0-2 na zápasy. Oba dva předchozí zápasy byly velmi těsné, o jeden gol. Teď opět hezká akce Kokološka a střela Šarši z dálky byla. Kášek se pokusil vyhodit, ale balonek zachytil. Zachytili hráči Komutova, konkrétně Michal Šnábl. Teď Fiala zkouší kombinovat, ale bohužel kombinace se Šaršou a Šnáblem úplně nevyšla. A Šarša musí opět rozehrávat. Nemá moc komu, zdá se mi ale. Tomáš Fiala ani Lukáš... Byla tam chyba a střela. Tomáš Fiala ani Lukáš Fiala se zatím dnes nějak výrazněji neprosadili. Jejich čas zřejmě ještě přijde. Komu to bude opět rozehrávat, to se bude druhá formace s Foktem, Pačmagem.
právě když začíná 8. minuta utkání, pardon, je odehráno 8. minut utkání. Podhradský rozehrává, ale balonek neopustil obranou polovinu. Pačpak zastavuje a Fox střílí. A teď se hráči netrefili a míček letěl až do našeho improvizovaného studia. Traverza rozehrává opět zezadu. Ale míčku se rychle kopli hosté. Jaške spěchá za míčkem do rohu, ale ten už zase opustil své původní místo. A sbírá ho Pačmak, který vrací na druhou stranu Šnáblovi. Pačmak je zkušeným hráčem. Patří mezi nejstarší hráče v kádru a trenér Bocian o něm mluvil jako o jednom z nejlepších obránců celého severočeského regionu. Na takového hráče musí být každý trenér pyšný a musí být rád, že ho má v kádru. Dnes by se měl Pačmak objevovat po boku svého kolegy Turka, se kterým tvoří pravidelnou obranou dvojici. Dnes ale jsou až jako druhá dvojka. První dvojka je nasazená Šarša a Šnábl. A právě tato dvojice teď kombinuje. Kapitán Šarša opět rozehrává, ale Fiala udělal chybu a Traverza může jít dopředu. Ale dopředu se rozhodčí a opět bude rozehrávat Chomutov. Šarša přišel zezadu a Kokoloušek se tam byl. To byla docela nebezpečná střela. Brankář Dína měl úplně zakrytý výhled, tak se jenom natáhl ke své pravé tyči, ale míček proskákal nějakých 20 čísel vedle. Lukáš Fiala s Markem Kokolouškem opět dali a Šarša zkoušel další střelu zezadu. Piskalík dostal balonek pryč z rohu, ale ten záhy opustil celou hrací plochu. Oba týmy střídají, odehráno necelých 10 minut zápasu a Mukařov vede 1-0. Chomutov zatím stále hraje tu svou fyzickou hru na dvě liney. Teď Podhrázký tam volný, bude rozehrávat. Další střelu, ale Kirill Brankář do Čech. Šimon Oto tam zkoušel vypálit z otočky, ale balonek zblokovali obránci Chomutova a rozehrává se z rohu a opět balonek opouští hrací plochu a to samé se bude opakovat i za několik málo okamžiků. Traverza střídá své hráče, Chomutov svou formaci zatím nechává. Do hry se ale dostává Ondřej Kala, to je velmi zkušený hráč. Předtím a ohrozili branku. Předtím jsme ale viděli střídat Jakuba Nohu, který se držel za krk. Doufáme, že se tam nepřihodilo nějaké zranění, protože to je také klíčový hráč svého týmu. Pozor, to byla střela. Daniel Fox, hráč, o kterém jste mluvili, navrátil z kraně. Taková, řekl bych, malá legenda chomutovského týmu. Daniel Vogt zatáhl míček za sebe, nabalil ho na čepel a vypálil. Tuším, že to bylo do pravého horního rohu branky. Překvapil tak Josefa Bínu, který si teď něco říká ještě s trenérem. Máme tady srovnáno v čase 10-10, stav 1-1. Bína už je připraven v brankovišti. Opakujeme, že nechytal předchozí dva zápasy. Ale trenér Marek Chlumský ho pověřil tím úkolem, aby dnes chránil branku Traverzy. Je to zajímavá taktika během tří zápasů vytřídat tři golmany. Na druhou stranu, pokud trenér má opravdu tři kvalitní, proč to neskusit? Honzo, ale to je florbal. Tam může vlastně zachytat kterýkoliv z brankářů. Ano, je to takové specifikum florbalu, řekl bych. Podhradský vrací zpátky. To byla nebezpečná teč před brankou Vlčka, kterou tam, to byl opět Podhradský, ten opravdu na obou dvou stranách hřiště a opět už brání. Pozor, to byl skvělý zákrok Bíny.
Co se teď se ukázala ta sehranost, tady Fiala Chocholoušek. To byla skvělá akce Chocholouška, kterého ale vychytal Bína svou rukou. To bylo krásně vidět. Fiala natáhl blok na jedné straně, nahrál na centra a opět Fiala Chocholoušek. Je vidět, tato trojice je opravdu sehraná. Na druhé straně ale také Jan Fiala. Máme tady trošku fialovo dnes. Teď se ale hra přelevá ze strany na stranu, hraje se nahoru dolů. Je to opravdu ofenzivní florbal a myslím si, že divákům se tohle musí líbit. A další šance, to byl Tomáš Fiala, náš hráč utkání a Bína teď předvedl skvělý zákrok. Zdá se mi, že návštěva je tady dnes poněkud nižší než v Chomutově. Odhadoval bych to na nějakých 200-250 diváků. Fok ale drží v rohu, že se zkouší ohrozit Bínovu branku. A bude mít ještě šanci, protože rozhodčí zapískal. Ale Chomutov bude rozehrávat z rohu hřiště. Teď ale jde dopředu traverza. A vede 2-1. Skvělý blafák. Blafák do backendu, klenot. A byl to Jakub Noha, pokud se nepletu. Hráč číslem 59. To byl Jakub Noha, pokud se nemýlím. Ano, byl to Jakub Noha. Výborně provedený blafák. Tam Vlček nemohl skoro nic dělat. Ale tohle byla chyba komutovské obrany, tak to nechal takhle zkušeného hráče samotného. To se nesmí stát. Zase 11.42, který zvyšuje traverza vedení zápasu. Stav 2-1 by znamenal, že traverza má blíže k vítězství v dnešním zápase a tudíž i k vítězství v celé sérii, která se hraje na 3 vítězné zápasy. Tak ono se nedá Chomutovu moc co divit, on potřebuje vyhrát, nic jiného než výhru nebere, tak hraje hodně ofenzivně a právě pak se stávají tady ty věci, že zapomene zavřít své zadní vrátka. Opět Chomutov vypadá, že všechno sází na útok, což podle mě se nemůže líbit přesně teď Ondřej Šaršovi, kapitánovi. Je to obránce a je to hrdý člen fanklubu defenzivního florbalu. Ano, na ploše je právě to nejsilnější útočné trio Chomutova, Chocholoušek, Tomáš Fiala, Lukáš Fiala. A traverza má s tím pochopitelně opět problémy. Ale nyní to vypadá, že se jí podaří balonek vyvést z obrané poloviny. A Vlček se dostává k zákroku. A oba týmy opět střídají. U balonku je opět Pačmak s Foxem. Na palubovce je tedy druhá lajna Chomutovský. Opět Fox. Pěkně si poradil s mokařovským hráčem. No, zdá se mi, že v druhé polovině první třetiny jako by Chomutov tlačil, ale přesto... Ale pak se spadou právě takovéhle věci. Teď o tom mluvíme. Traverza zvyšuje na 3-1 v čase 13.22. Opět z breaku. To není moc dobrá vizitka pro obranu Chomutova. Asi jedna věc je obrana, druhá věc nastavená taktika. Opravdu další to útok a nedávají si pozor vzadu. Hráč číslem 11 se prosadil. Je to Tomáš Sláma. Je to obrýlený útočník Tomáš Sláma, který opět překonává brankáře Vlčka. Z breakové situace. V čase 13.22 tedy traverza vede už 3-1 a Chomutovu se situace velmi stěžuje. No, jsem zvědavý, jestli po první třetině změní Chomutov taktiku, protože ta obrana zatím nevypadá vůbec dobře směrem k uvažovanému postupu. Jednou z chomutovských, ale výhod je to, že oni nevzdávají zápas až do poslední vteřiny. Podhradský tvrdě vypálil z poloviny hřiště, ale jeho pokus zastavila obrana Chomutova.
Mluvili jsme o tom před utkáním. Traverza má výborné smrtící breaky a tohle se tomu to přesmí nechat. Teď Josef Bína si po další době sáhl na balonek. Walter Schubert rozehrával. Tam se opět nabízí Kalát, pomalu nabíhá. Pískalík nic nevymýšlel, poslal balonek na útočnou polovinu. A teď Kalát právě promarnil šanci, když se sám objevil mou střílet. Rozehrávat bude Chomutov. Florbal Chomutov. Zahrací ploše první pětka. Fiala. Šarša. Opět Tomáš Fiala, Lukáš Fiala a Kocholoušek. Tyto tři kombinují. Bína se dívá přes tu hradbu těl před sebou, aby měl dobrý výhled. A také chytil balonek a rozehrává. Kocholoušek chtěl opět zakončovat, ale Bína mu zabránil v tom. Svatoš, teďka Svatoš z první zabalil míček a zkoušel vypálit na bránu, ale jeho střela nebyla přesná. Pacman teď zavezl až k Fuktovi. Pastor. Pozor, to byla velice tvrdá hra, to byla tvrdá hra od Pačmaga. Ale to bylo rameno na rameno, Podhradský bohužel neudržel stabilitu, zboural mantinel v rohu hřiště. A opět si málem dostal Haškina do studia. Sedíme opravdu blízko. Jsme opravdu u toho. Cítíme tu atmosféru, která je tady na Vršovickém stadionu opravdu skvělá. Ano, dorazilo také několik fanoušků Chomutova, z něj bubny, atmosféra je opravdu výborná. Fokt ztratil míč. A rozhodčí tam viděl nějaký nepovolný zákrok, takže rozehrává traverza. Jmenovitě Bejček to byl. Ne, Pískalík, pardon. A teď můžeme vidět, na hrací ploše Miloš Šulc, to znamená, že trenér Bocian už poslal třetí formaci. Ano, to je úplně jiná pětka, která ještě nezasáhla do hry. Kromě Šulce tam je například Andrle, Ondřej Kop. Se sedmičkou taky Ondřej Bejček, ten teď byl... Kop vyzkoušel vystřelit z odlevého mantinelu, ale jeho střela byla opět zblokovaná. A oba týmy střídají. Čas 16:49, stav zápasu Mukazov Chomutov 3-1. Chomutov opět poslal svou elitní formaci. No, Podhradský přemýšlí, co udělá s balonkem, nakonec ho vyhazuje. Přes polovinu hřiště, ale tam nebyl nikdo z jeho spoluhráčů a Chomutovští sbírají balónek. Jsou to oni, kdo teď bude zakládat protiútok. Fiala. Fiala zkoušel překvapit Bínu a málem si mu to podařilo. Po zákroku Jana Fialy v obraně Mukařova končí balónek mimo hrací plochu a Chomutov rozehrál. Takový fialový souboj. Fialový souboj. Teď tam ale právě Tomáš Fiala promrhal šanci a musí se vrátit. To byl rychlý protiútok, smutný, nabral balonek, nerozmýšlel se a prostě ho potáhl do útočné poloviny kolem mantinelu. Ale pozor, to byl skvělý zákrok Josefa Bíny. Kocholoušek skrytou střelou zkoušel překvapit Bínu. No, ale Bína proti Kocholouškovi vytyčil svoji levou ruku. A balonek vyrazil do rohu hřiště. Trenéru Chvalovské musel sázka na Bínu zatím vyplácí. Tak Bína je kvalitní brankář. Připomínáme, že jeho procentuální úspěšnost je v tomto play-off, čili ve čtvrtfinále a v semifinále, které odchytal, 83,88%.
a procentuálně je tak nejlepším brankářem Mukařova. Po dalším zákroku ale bude opět rozehrávat komuto. Turek nahazoval na Bínu a Fok ještě dorází. Bína udržel ten balonek, ačkoliv ho tam atakoval Fok, který teď ukazuje, že jednou v rámci pravidel podávají si s Bínou ruku a hra může pokračovat. Fok je typem impulzivního hráče, on opravdu nevypustí žádný souboj. Taky za to ale občas piká. Daniel Fok v posledním zápase jeden bod za asistenci. Bína vyhazuje balónek opět do útoku, tam ale není nikdo z jeho spoluhráčů. Naopak balónek sbírá Anderle. A Chomutov bude rozehrávat. Hráči Traverzy Chomutova střídají. Do konce první třetiny zbývá minuta a 7 sekund. Traverza kombinuje za brankou Chomutova. Od vyváží balónek, zkoušel dokonce vystřelit, ale Vlček si poradil z jeho střelou a od znovu zkoušel vystřelit a opět zákrok Vlčka. Tak ten tady také drží zatím pouze to dvoubrankové skóre, rozdíl dvou branek, které ve florbale zatím opravdu nic neznamená. A další zákrok Vlčka, který rozehrává na jistotu. Bratři Fialové jsou na ploše, ale pozor, opět rychlý protiútok. Mukařova, skvělý zákrok Vlčka. Proti pokusu Jana Fialy, který se rozjel. Chomutov kombinuje za svojí brankou. 3 vteřiny do konce. První třetina zápasu mezi Mukařovem a Chomutovem končí. Skóre 3-1 pro domácí, čili pro Mukařov. Nyní se podíváme na rozhovor s některým z hráčů. Náš expert o... Ještě se možná podíváme na nějaká shrnutí. Takže bude reklamní pauza a poté se můžete těšit na rozhovor našeho experta Honzy Řápka. SEA Chomutov již více než 15 let na českém i světovém trhu. Strojírenská výroba, produkce strojů a technologických zařízení. Dodávky na klíč dle požadavků zákazníka pro firmy z automobilového a strojírenského průmyslu. SEA Chomutov to jsou také cívky obřích rozměrů, které používá ropný a energetický průmysl po celém světě.
tady se mnou teď je kapitán domácího týmu Ondřej Šarša. Ondřej, jakou jste dnes zvolili taktiku? Rozhodli jsme se hrát na dvě liny, chtěli jsme hrát více, nebo během první třetiny chceme hrát, chtěli jsme hrát více do brány, bohužel se nám to nedaří. Předali jsme pouze jednu branku, je to špatný, musíme se zlepšit. V čem je podle vás teď Mukařov lepší? V čem je lepší? Obrana, jenom hrozí prostě z breaku, my to neuhlídáme, bohužel dostáváme laciný góly. Děkuji moc a hodně štěstí. Ohroženě kráčí za svým mistrovským snem. Pojďme, paní Traverze! A...
vlastně ještě než nám začne druhá třetina, tak si uděláme malou zkoušku, tleskáte. To je ta papírová čtyřka, co jste měli. Všichni i teď rozpleskejte a zahodíme druhou třetinu. Traverza versus Chomutov. Lukáš Fiala vrací zpátky na obranu Schnabel. Uvidíme, jestli Chomutov zlepší svoji obranou činnost, protože ta v první třetině nebyla vůbec ukázková. Mluvil o tom Ondřej Šerša v tom rozhovoru, že pouští vlastně Mukařov do těch zbytečných breaků. Je to tak, těch breaků tam bylo vlastně až příliš, ze dvou padl gól. A když se na to podíváme, tak Mukařov nic jiného moc nepředvedl. Mukařov hraje ze zajištěné obrany, jako teď. Podhrazký na balonku. Oto zkoušel něco vymyslet na Vlčka, ale neuspěl. Na balonku opět Chomutov, jmenovitě Turek. Předává balonek svému parťákovi v obraně, kterým je Pačmak. Opět Turek. Na Pačmaka Turek. Jaške zkusil z otočky vypálit, ale tato střela se nedostala až do brankáře Binovi. Už rozhodčí... to vypadalo, že půjde traverza do dalšího breaku, ale rozhodčí tuto akci překazil a rozehrávat bude tedy opět Chomutov. Ano, byl tam nějaký zákrok na hokejku chomutovského hráče. A opět vypadá to, že traverza volila trošku těsnější přístup k hráčům než v první třetině. Ano, hráče o tom mluvili už před zápasem, že traverza si možná občas pomůže drobnými fauly v rámci mezí. Opět to zkoušel Oto po levé straně, ale opět ho dokázal spacifikovat Pačmak. Tam byl ale Jaške, se dostal až před línu, bohužel nedokázal zakončit. Ve hře teď vidíme spoustu nepřesností, ani jeden tým se nedá balónek přesně. Je to taková hra nahoru dolů. Možná by se hráči měli trošku sklidnit, aby se třeba nedostal protější tým zase do nějakého z breaku, což platí především pro Chomutov. Teď je na hrací ploše opět ta první formace s bratry Fialovými. Ale Šarša teď pokazil rozehrávku a to byl další nebezpečný break. Ano, tam vypustil velice nebezpečnou střelu Zbyněk, který se dostal vlastně až do předbrankového prostoru, ale neměl čas na to, aby ideálně umístil tu střelu. Takže rozehrává opět Chomutov. A je tu další break. A to byla backendová střela v podání Smutného, ale nepodařilo se mu balonek zvednout třeba nějakých 20 čísel, aby přehodil nohu Vlčka, který si teď šáhl na balonek. Schnabel. První line jde střídat a Focht má otevřený prostor. Tady vidíme v opakovaném záběru tu akci Zbyňka. Byla to levá noha brankáře Vlčka, kterou vytyčil proti jeho střele. Balonek na forvalkách traverzy. Podhrazký. Byl pokus o rychlé zavezení balonku do útoku v podání Vaška, což se mu také podařilo. A traverza bude... přistoupil Turek. Svatoš rozehrával z rohu a nyní u balonku Sláma, který bojuje v rohu hřiště. Proti němu dva chomutovští hráči opravdu nechtějí nechat Slámu, aby se dostal do nějaké akce. Před Vlčka, který teď předvedl další zákrok. No, Vlček má zatím více práce než jeho kolega Bina na druhé straně hřiště. Chomutovští se teď po chvilce uvolnili, ale opět je tu traverza se svým útokem. Vaculík zkoušel vystřelit z nějakých 5 metrů před brankářem, ale opět jeho střela byla zblokovaná. Vaculík je také jedním z těch klíčových mužů. Už má na svém kontě přes 20 bodů v play-off. A
Ano, a na hrací ploše bratři Fialové, Tomáš a Lukáš a s nimi Chocholoušek. Můžeme tedy čekat zvýšenou aktivitu Chomutova v útočné polovině. Tady je právě Chomutov. Lukáš Fiala. Lukáš Fiala zkoušel backendem dostat nějakým způsobem balónek před Binu, ale to se mu nepovedlo a balónek je v rohu hřiště, teď za bránou Biny. Tam ho sbírá Traverza. A Traverza se žene do dalšího protiútoku. O to ale nespracoval balónek u levého mantinelu. To špatné zpracování je takový neduch českého florbalu, můžeme to vidět v nejvyšší lize. To je možná to, kde zaostáváme za světovou špičkou, podle mě. Musíme si uvědomit, že se jedná o třetí nejvyšší florbalovou soutěž. Ale já bych to možná připočítával také určité nervozitě, která by se mohla projevit v dnešním zápase. Protože Chomutov vlastně hraje o přímý postup do první ligy mužů. Pořád je to finále a finále je jedno, jestli hrajete v první lize nebo ve třetí lize. To jsou prostě nervy. Teď opět Turek bude rozehrávat zadních řad Chomutova. Pastor zkouší něco vymyslet, ale balonek opustil hrací trochu po jeho střele. Ale bylo to stečí, takže Chomutov bude pokračovat ve hře. Chomutovští hráči zvolili krátkou přihrávku na rychlý dotek. Je to Jaške, který tam teď kombinuje, ale vrací zpátky do obrany na Turka. Balonek opět opustil hrací plochu. Hra se teď poměrně kouskuje, do toho ještě hráči střídají. Vidíme Binu, který si spravuje svoji výstroj. A tady na lavičce Chomutova. Vidíme Turka, který vydýchává ještě to své předchozí střídání. Oni totiž řekli obránci, po zimě poješ k Turkovi. Poždík, pardon. Teď ale u míčku opět Traverza. Jan Fiala přemýšlí, co udělá s balonkem, ale teď tam se dostal do problémů a nakonec balonek končí mimo hrací plochu. Lukáš Fiala proti němu zkoušel vybojovat balonek. To stále ta samá písnička. Fiala proti Fialovi. Traverza střídá, Chomutov stále nechává elitní formaci. Tady Chocholoušek. Center. První formace. To byla střela Tomáše Fialy, nejlepšího střelce této série. Měl tam prostor a vystřelil, protože právě střelba, to byl problém Chomutovských v první třetině. Oni málo stříleli a opět o tom mluvil kapitán Šarša v mini rozhovoru. Chomutov musí víc střílet. Jestli chce vyhrát, musí střílet ze všech pozic a nesnažit si to dovíst do brány nasadit. Ale zdá se mi, že Chomutov přidal proti té první třetině. On minimálně nedělá tolik chyb v obrané fázi. Šarša teď rychle přenesl hru do útočné poloviny hřiště. Rozhodčí ukazuje, že tam došlo k nadzvednutí hole, takže rozehrávat bude Traverza. Právě když začíná 8. minuta druhé třetiny. Na hrací ploše je opět tedy druhá formace, vedená Fochtem. Podhražský. Ale nikdo z jeho spoluhráčů nedosáhl na tu přihrávku. Ani Zbyněk, který číhal před Vlčkovou bránou. Tady bylo vidět, že Focht se stahuje daleko až mezi obránce, aby si by pomohl s rozehrávkou. Turek to vzal na sebe, ale balonek mu utekl. A k míčku se dostává, pozor, teď tam došlo k jistému přistrčení ze strany, kdo to byl. To byl Fok, který trošku nezvládá nervy. Myslím, ano, byl tam to Fok, mluvili jsme o tom, to je to impulzivní hráč, můžeme se klidně dočkat i nějaké větší rošťárny od něj možná v dnešním utkání. Zdálo se mi, jakoby ještě postrčil Zbyňka, který už nejevil o žádné spory zájem a odcházel střídat, tak uvidíme, jestli ještě budou tyto sváry nějakým způsobem gradovat. Krásná střela! Traverza zvyšuje na 4-1.
To byl očividně dobře sehraný signál traverzy. Tam chomutovská obrana zaspala. Na hráči Chomutova můžeme vidět znepokojení. A není se co divit. Krásná střela Svatoše, který se vytáhl balónek od strany hřiště do středu a vypálil přesně. Je to jeho druhý gól utkání. Takže v prvním zápase jeden gól, ve druhém jeden gól a teď tedy už dva góly a Chomutov v 8. minutě utkání ztrácí 3 branky. No, byl to očividně nacvičený signál s Tomášem Vaculíkem. Teď už se Marek Okloužek už hnal do zakončení, ale Píšťalka Vlčího akci přerušila. Chomutov bude rozehrávat. Vlček sebral balonek ze vzduchu a přiťuknul ho Šaršovi, který rozehrává, tak nakonec se rozhodl ještě vrátit balonek na Šnábla. Šnábl dává na Lukáše Fialu. Šarša musel vypálit od pravého mantinelu. Byla to taková možná propagační střela, co se stane před brankovištěm Bíny. Tam byla, myslím, teč. Oni i ty tečové střely mohou být nebezpečné. Tam golman, když nevidí a ta teč se změní směr, a to je strašně těžké pro golmana. My jsme to viděli v té první třetině, kdy Mukařov byl blíže k našemu komentátorskému stanovišti a před Bínou byl v jednom kuse některý z hráčů Chomutova. Pozor, tady opět se dostal do breaku hráč traverzy. Byl to Oto. Ale tady dobře hru přečetl Vlček a opět Oto si nabíhal teď na přihrávku. Ale noha mu nedokázal přihrát přesně. Chomutov střídá, takže se nežene do žádného útoku, ale už jsou hráči na hrací ploše a to byla střela příklepem, kterou vyslal Turek. Opět se nejednal o žádnou velkou ránu. Chomutov by měl přitvrdit. Navíc bylo to z poloviny hřiště, tato střela neměla šanci na úspěch. Ale i dnes jsme viděli gól z poloviny hřiště téměř. Podhraský hledá, komu by nahrál. Proti němu se vysouvají ale dva chomutovští hráči. A nakonec získali balónek. Jaške tam obral protihráče o balónek, ale nedostal se k zakončení. Vidíme štěrbu na hrací ploše, to znamená, že trenér Bocian opět trošku pozměnil ty formace. Ano, štěrbu jsme ještě dnes neviděli. Teď štěrba u balonku, přihrává o mantinel na Jaškeho. Jaške mu vrací, ale nepřesně, takže k balonku se dostává traverza. Ale po střetu hokejek mezi Zbiňkem a Pačmakem končí balonek v hledišti. Ano, a vidíme, že došlo k roztržení té chomutovské úderného útoku prvního. Centra prvního útoku nyní nastupuje Daniel Vogt, který tady s bratry Fialovými se bude snažit něco udělat se skore. Marek Okloušek, který se musel na chvilku posadit na lavičku. Bína tam teď musel dávat dobrý pozor. A další break, ale tentokrát o chomutovský zvládli. Šnábl zahrál backendem o mantinel a osvobodil tak svůj tým od tohoto útoku. Šnábl bude rozehrávat. Zvolil pro ně riskantní variantu. A špatné zpracování Lukáše Fialy ukončuje tento fotbalový útok. Druhá třetina se nám přehoupla do její druhé půle, zároveň také druhé poloviny zápasu. Mukařov vede nad Chomutovem 4-1. Od teď vypálil velice tvrdě, ale bylo to opět stečí. Turek zblokoval jeho střelu a útok zakládá Chomutov. Opět pozměněný útok. Jaške předtím hrál s Foktem a s Pastorem. Jaške teď má ke své ruce Bejčka a Štěrbu. Štěrba s Bejčkem to zatím v tomto zápase moc neodehráli.
Pačmak teď obehrál v osobním souboji nohu. A komu to snižuje? To byla nenápadná, ale velmi přesná střela. Jaške se trefil po nacvičeném signálu, očividně. No, Daniel Jaške našel skulinku mezi nohama, to vypadalo, Josefa Bíny. Počkáme si na opakovaný záběr. Ano. To byl téměř mrtvý úhel, to se opravdu nevidí často. To je takové specifikum florbalu, že ten balonek někdy propadne do sítě i z takovýchto téměř nulových úhlů. Traverza si vzala oddechový čas. Chomutov snížil a vykřesl ještě trošku naději. Ale tady se ukázalo, Tomáši, že je potřeba střílet. Střílet z každé pozice a on tam spadne. A ta střela je přesně to, co Chomutovou chybělo. No, vidíme, že hráči Mukařova se ještě radí. Jejich timeout právě končí a Chomutov už je nachystán na další vhazování. Tomáš Fiala v záběru. Ondřej Kalát na buli vyhrál proti Foktovi. Takže ve 22. minutě zápasu, teda 32. pardon, snížil Chomutov na 2-4 proti Mukařovu. Teď se ale Chomutov opět musí bránit. Smutný rozehrával, ale velmi nepřesně. Zbyněk v souboji, pozor, teď tam Zbyněk zapomněl nohu a skolil tak Fokta. Opět byl vidět Daniel Fokt v dalším souboji. Ale tentokrát to nebylo jeho chybou ani nějakým přičiněním, on tam prostě utíkal ze souboje a jo, protihráč tam nechal nohu. Na gól hostů zareagovali i tribuny a snaží se podpořit domácí tým, zvýšili svou hlasitost. Hraje se poměrně tvrdě, ale na druhou stranu, Honzo, ještě jsme neviděli vyloučení. To je pravda, podle mě oba dva týmy se totiž bojí. Ví, že přesilovky mohou rozhodovat tyto utkání a zatím se tady snaží hrát čistě. Tady vidíme Fokta, který odchází na střídačku. Pokus o rychlou střelu v podání Mukařova. Vaculík zkoušel z první střílet, ale Vlček možná ani nemusel zasahovat proti jeho střele. Já myslím, že to ani nedosáhl. Pačmak vyhlíží své spoluhráče. Nakonec se rozhodl pro zpětnou přihrávku Turkovi. Bejček si naběhl. Je vidět, že Chomutov stále točí jen dvě lajny, ale pozměnil je. Na hřišti tady už nevidíme Pastora. Štěrba zkusil vytáhnout balonek z obrané poloviny, ale to se mu nepovedlo. Mukařov se zmocnil balonku. A Turek sbírá míček za vlastní brankou. Přenechává ho ale svému spoluhráči, Šamšovi, a odchází střídat. Šnábl. Šarša. Fok si tedy dlouho neodpočinul na střídačce, už je opět ve hře. A snaží se tam udělat nějaký prostor. Teď opět bylo vidět, že Šarša zkoušel střelu z větší vzdálenosti. Trenér Bocian tady očividně nabádal své hráče, aby zkoušeli střílet ze všech pozic. I když toto zrovna nebyla náročná střela pro brankáře. A balonek opět opouští hrací plochu a končí až u nás, u komentátorského stanoviště. Asi si hráči přejí, aby jsme se také přidali.
Zajímavostí je, že v herním řádu této soutěže jsou předepsány dva typy míčků, může být bílý anebo krémový. Dnes tedy rozhodčí a pořadatelé zápasu vybrali bílou variantu. To je zajímavé, Tomáši. Musím říct, že to jsem neviděl. Za to vypadalo na rychlý break Chomutova, ve kterém se ocitl, myslím, že to byl Bejček. Chomutovo by se teď hodil nějaký podařený kontr. Jeden gól a už by opět byl na dostřel. Ono, dva góly ve florbale není takový rozdíl. Ano, ano, já si taky myslím, že to je takové to florbalové specifikum. Ale když se podíváme na výsledky těch sérií, tak to padalo hodně gólů v obou zápasech. Ano, první zápas skončil 8-7 pro Mukařov a druhý zápas 7-6 pro Mukařov, ale až v prodloužení. Takovou zajímavostí je, že Chomutov má silné právě druhé třetiny, protože v prvním zápase dokázal střelit 4 branky. Ale pozor, tady máme rychlý protiútok a skvělý zákrok Vlčka proti střele, kterou vyslal Zbyněk. On komu to měl těch prvních dvou zápasech i trošku smůlu. První zápas prohrál až kolem 11 sekund před koncem a druhý vlastně prohrál v prodloužení. Tady to vidíme v opakovaném záběru, kdy Zbyněk si vyměnil balonek se svým spoluhráčem. To byla velká chvíle brankáře Vlčka, který udržel vlastně Chomutov pouze toho dvoubrankového rozdílu. Jenom abychom se vrátili k těm druhým třetinám, tak ty bývají opravdu nejsilnější v podání Chomutova. Uvidíme, jak to dopadne dnes. Tak zlepšení tam očividně vidět. Zatím je stav této třetiny 1-1, ale ještě zbývá 5 minut do konce. Šarša. Šnábl se rozhodl nahodit balonek do útoku, ale tam ho sbírá traverza Podrázky. Podrázky odehrál balonek a odchází střídat. Hraje se opravdu ve vysokém tempu a zdá se mi, jakoby ten interval střídání se čím dál víc zkracoval. Tak dává to docela smysl podle mě. Týmy mají toho už hodně za sebou a nevydrží, ty shifty musí zkracovat. Traverza se rozhodla obloučkem vyhodit balonek ze svého obraného pásma, protože tam dotírali dva hráči Chomutova. Bačmak teď chtěl zakládat útok, ale neměl očividně komu. Chomutov přidal. Bačmak. A Chomutov snižuje. Chomutov snižuje. Z dorážky se prosadil Jakub Štěrba. Ano, je to Jakub Štěrba. Musím říct, že přidání Jakuba Štěrby do sestavy se očividně podařilo, protože měl prsty v tom prvním gólu v té třetiny, gól na 4-2, a teď sám snižuje na 4-3. Ano, byl u toho branky Jaškého a nyní teda sám na konci gólové akce. V čase 16-19 ve druhé třetině, tedy komu to snižuje na rozdíl jediné branky. A to je velice zajímavé, protože jakmile ten jeden tým dá branku, tak ten druhý si bude chtít vzít to dvoubrankové vedení opět zpět. To je to, nevidíme v jiných sportech, to je zvláštní. Ale taky se podle mě může stát, že tým to nabudí ještě o trošku a Chomutov teď bude hodně za tím vyrovnáním. Opět už se ale hraje. Piskalík. Balonku se ale zmocnil Chomutov. Šarša. Dával na Tomáše Fialu. Ten ale nahodil na druhou stranu a velmi nepřesná střela Fokta. Fok vrací zpátky. Komu to teď zavřel traverzu, ale musí si dávat na ty rychlé protiútoky. Opět Fokt u balonku. Ale když traverza rozjede ten protiútok, tak je to jako vagón, který se nedá zastavit. Lukáš Fiala si hledá svého bratra, ale ten nyní na hrací ploše není. Tady vidíme střelce třetí branky Chomutova, Jakuba Štěrbu, který rozehrává vedle branky Bíny. Pozor, to vypadá na zajímavou akci.
Bejček tam snaží kombinovat sám s sebou. Bejček už byl možná v dobré pozici na střelu, ale rozhodl se ještě ten balonek stáhnout a kombinovat. A nakonec této akce není nic. Stačil se to až moc vyšperkovat. No, není pochyb o tom, že ačkoliv se jedná o třetí nejvyšší fotbalovou soutěž, tak hráči jsou perfektně technicky vybavení. To nepochybně. To byla dobrá střela v podání Turka. Zbývají nám ještě 2 minuty do konce třetiny a tomu to teď zvyšuje obrátky. Protiútok Traverzy. Traverza už se nedostává do těch rychlých breaků, které jsme mohli vidět několikrát v první třetině. Vypadá to, že to, co si řekli hráči Chomutova s trenérem Martinem Bočianem, zřejmě funguje. A pozor, to byla nebezpečná střela, kterou vyslal Piskalík z poloviny hřiště. Traverza stále na balonku. To vypadá na nějaký větší tlak v podání Traverzy. Balonek končí mimo hrací plochu a rozehrávat ho bude Vogt. Honzo, vypadá to, že Vogt si teď něco vysvětloval ještě s rozhodčím. Vypadá to, že nervy v podání tohoto hráče zřejmě opravdu pracují. Je to impulzivní hráč, ale on do toho dá srdíčko. On nevypustí žádný souboj a on by se za Chomutov rozdal. I proto se do Chomutovu letos sezóně vrátil. Část sezóny strávil v Kadani, což je město hned kousek vedle Chomutova. A zvědomostí je, že stejně jako Fok tam hráli ještě dost i Pačmak například a i další hráči. Pozor, teďka Fok ale špatně rozehrál a ke kombinaci se dostali hráči Traverzy. Byl to Noha, který vyslal tu střelu na Vlčka, ale ten si s ní poradil. Jaške se pokouší vybojovat balonek. To se také stalo. A hraje dál Chomutov. Pačmak vracel zpátky na Turka. A Chomutov se raději vrátí, než aby urychlil tu rozehrávku. Bejček. Bývá 30 sekund do konce třetiny. Už není moc času na zbyt. Chomutov teď bude muset střílet. Pozor, to byla ještě velká šance, která se urodila v samotném závěru druhé třetiny. Dostal se do ní Svatoš. A Chomutov už se nikam nežene. Turek nahodil balónek jenom na branku Biny, ale končí druhá třetina za stavu 4-3 pro Mukařov. Chomutovu se tedy podařilo snížit skóre na rozdíl jediné branky a my jsme zvědaví, jak se bude vyvíjet třetí třetina, která začne přibližně za 15 minut. A vy se můžete určitě těšit na další z rozhovorů Honzy Řápka. SEA Chomutov již více než 15 let na českém i světovém trhu. Strojírenská výroba, produkce strojů a technologických zařízení. Dodávky na klíč dle požadavků zákazníka pro firmy z automobilového a strojírenského průmyslu. SEA Chomutov to jsou také cívky obřích rozměrů, které používá ropný a energetický průmysl po celém světě.
Důležitým hráčem ve druhé třetině byl i Jakub Štěrba. Jakube, vy jste v první třetině nehrál, ve druhé jste nastoupil, čím to? Tak už to bylo 4-1, nebylo na co čekat, chtěl to nějakou změnu, tak tam trenér vyslal novou sílu a naštěstí se to trošku teda vyplatilo. No. Vy jste byl u dvou branek, tu poslední branku ve třetině jste vlastně trefil sám, jak to bylo? Tak to je celý gol Bejčovo, který se krásně uvolnil, už mi to dával do prázdný, takže jeho zástava celý. Tak jo, děkuju moc a přeji hodně štěstí. Prosím? Děkuju moc a přeji hodně štěstí. Pardon. Poradil velice hladce a po vítězství 6-4, 9-4 a 6-4.
všechno se schyluje ke třetí třetině. Začíná třetí třetina. Za stavu 4-3 pro Mukařov. Musím říct, Tomáši, že hra Chomutovu je mi zatím velmi sympatická. Zlepšila se, v první třetině mi tak sympatická nebyla. Už jsme o tom mluvili, že Chomutov má nejsilnější právě ty druhé třetiny. Ukázal to i v těch předchozích dvou zápasech a potvrdil to i dnes. A rozhodně se ještě nevzdává, rozhodně se chce ještě porvat o to přímé postupové místo do první ligy mužů. Tak skore 4-3 je ještě velmi otevřené a stát se může cokoliv. Připomínáme, že oba dva týmy ještě mají šanci, i ten poražený, na postup do první ligy florbalové, protože vítěz této série postoupí přímo a poražený ještě bude hrát baráž s nejhoršími celky právě první ligy mužů. Teď ale u balonku Mukařov, jmenovitě Oto, ale jeho akce se zastavila u obránců Chomutova. Teď je umíčku Jakub Štěrba, kterého jsme měli v mini rozhovoru. Říkal, že nebylo na co čekat, tak uvidíme, co převedou Chomutovští ve třetí třetině. Pačmak rozehrává zpátky na svého partnera v obraně, kterým je Turek. Opět Pačmak. Zpracovává si balonek, dívá se, komu by nahrál a vystřelil na Bejčka, který skvěle clonil před binou, ale nakonec se nedostal k tomu, aby zakončil a ohrozil tak branku Mukařova. Dorážce se ještě mohl dostat Turek. Stačilo, kdyby byl blíž balónku a z první to zkusil vystřelit na branku. Tam bylo otevřený prostor. Bína ležel na zemi. No, do té předchozí akci oba dva týmy vystřídali. A na hřišti tak jsou čerstvé síly. Pozor, to byla zajímavá střela Mukařova v podání Karla Svatoše, který vypálil asi ze 7 metrů před brankou Vlčka. Mukařov přenáší hru na druhou stranu. Fiala, Jan Fiala, kde dnes připomínáme, že na druhé straně máme také Fialy, Tomáše a Lukáše, ale toto byl na straně Mukařova Jan Fiala. Vlček si teď došel pro balón až za bránu, ale zachytil ho a Chomutov tady bude rozehrávat. A máme tady první vyloučení zápasu. Karel Svatoš tam bude se vyloučovat na obou stranách. Dvě minuty dostanou Svatoš až nábl. Ano, Karel Svatoš na straně Mukařova. A Michal Šnábl na straně Chomutova. Rozehrávat se bude po pravici Vlčka. Bude se tedy hrát 4-4. Vidíme tedy první vyloučení tohoto zápasu, ke kterému dochází až ve druhé minutě třetí třetiny. Jedná se o vyloučení jak na straně Chomutova, tak na straně Mukařova. Jak už bylo řečeno, pokračovat se bude ve čtyřech na obou stranách. Balonek má na čepeli Pačmak. Na hrací ploše, tak vlastně druhá formace Chomutová. To byla velká bomba, kterou teď vyslal na branku Mukařova hráč číslem 9 Jaške. Mukařov. Podhrázký nahrává do útočné poloviny. Opět se k němu dostává balonek, který mu vrátil Oto. Oto zkouší vypálit. A teďka velká skrumáž před brankou Vlčka. Ale branku jsme neviděli, protože obránci Pačmak s Turkem zvládli vyřešit tuto situaci. A na druhé straně naopak se dostal ke střele Bejček. Honzo, zdá se mi, že oba týmy jsou velice opatrné v té třetí třetině. Tak je to začátek třetiny a ví, že ten jeden gol klidně může nalomit. Ať už se bude jednat o vyrovnání, nebo jít opět o dva góly. Týmy musí dát zajištěné obrany. Až potom přijat tu útočnou nadstavku. Opakovaný záběr té skrumáže před brankou Vlčka. Skrumáž ale vyřešil Turek pohotově, když sebral balónek a uklidnil situaci za svou brankou. Nyní už Chomutov přechází do útoku.
Vogt. Vogt se dostává k balonku, před bránou, backhandem vystřelil. Ale Bína nemusel zasahovat, protože jeho střelu zblokovali jeho kolegové v obraně. Rozhodčí ale nyní ukazuje, že je něco v nepořádku, vysvětluje si tam něco s Ondřejem Piskalíkem. A vypadá to, že prohřešek byl na straně Chomutova, ano. A rozehrávat bude traverza. Chomutov měl velkou šanci i protože Sláma tam ztratil hůl a Fok tam zkoušel kombinovat se Šaršou. Mohli přečíslit v tom momentě, přečíslit traverzu, ale bohužel se nepodařilo a traverza opět u míčku. Vaculík zkouší něco vymyslet, nakonec si ale vybral přihrávku zpátky na druhou stranku hřiště na Piskalíka. Stále Ondřej Piskalík. Dlouhá přihrávka až do útočného pásma, kde balonek sbírá jeden z útočníků traverzy, ale z tohoto útoku není nic a v rozehrávce pokračuje Chomutov. Tresty jsou u konce a opět hrajeme 5 proti 5. Odehrány jsou 4 minuty. Pačmak na Turka. Opět Turek. Rozhodčí píská, nelíbil se mu souboj, který podstoupil Lukáš Vašek v dresu traverzy u mantinelu za brankou Bíny. Teď ale Turek přišel, Líček ještě o něj bojuje, ale útok Chomutova byl zatlačen až téměř ke svému brankáři. Turek umí podržet balonek, nezmatkuje jeden z klíčových obránců Chomutova. Opět vlastně přes Turka vidíme, jak se rýsuje celá ta akce Chomutova. Turek teď dokonce to vzal na sebe a vypálil a pozor! Balónek skáče a Bína málem na něj nedosáhl. Naštěstí balónek proskákal kolem jeho pravé tyčky. Štěrba. Štěrba uklidňuje hru a odchází střídat. Nasazení Jakuba Štěrby se ve druhé třetině trénu pod celou velmi vydařilo. Je to asistenci a jeden gol. Je to velmi zajímavý tak podání Martina Bociana, tohoto 30-letého trenéra florbalu Chomutov. Martin Bocian je zajímavou osobou chomutovského florbalu. On je tam hlavním mužem, hlavním trenérem, kterým ředitelem celého klubu. A mimo jiné i to nás tak trošku bývalý kolega Tomáš. On je napsal knihu 60 let chomutovského hokeje. Ale vidíme, že ta sportovní kariéra převážila a nyní tedy vede florbal Chomutov v dnešním utkání a v celé sezóně. Karel Svatoš teď zkoušel vystřelit na branku Martina Vlčka a Chomutov rozehrává. Šarša. Ale k balonku se dostává traverza, ale opět zase balonek v moci Chomutova. Teď tam došlo k nějakému ataku na palubovce. Nyní Tomáš Fiala, který se těžce zvedá, ale vypadá to, že bude v pořádku a odchází střídat. Chomutov už teď nemůže hrát moc na krásu, teď prostě musí do toho jít natvrdo. Tady vidíme tu střelu Turka, kterou vyslal z poloviny hřiště a Bína se jen tak natahoval po té střele. A opět podobná střela, zase to proskákalo kolem jeho pravé tyče. Hráčům Chomutova možná chybí trošku toho pověstného štěstíčka. Šáhli si na něj, teď byl opět Bejček blízko dorážky, akorát netrefil. Poskakující horký balón. Podhrázký teď vyhodil raději balónek mimo hrací plochu a Chomutov bude rozehrávat. Ale rozhodčí ještě ukazuje, že rozehrávat se bude z menšího úhlu. Respektive z většího úhlu, vzhledem k brance Josefa Bíny, který teď rozehrává, rozhodčí ještě umravňuje hráče Chomutova, jmenovitě Bejčka. A chtěl jsem říct, že Chomutov teď musí hrát v prdě, je důležitá je výhra, na ostatní se musí vykašlat. Nic do teď nejde, takové účel světí prostředky. Chomutov teď nemůže hrát na krásu, když před celou sezónu dokazoval, že umí hrát i pohledný florbal. V čase 46-53 stále Mukařov vede nad Chomutovem 4-3.
Připomínáme, že současný stav by znamenal, že Mukařov by vyhrál i třetí zápas v řadě a stal by se tak postupujícím, přímým postupujícím do druhé nejvyšší fotbalové soutěže, do první ligy mužů. Otočit sérii 0-2 na 3-2 je velmi těžké, ale Chomutově se to nedávno jednému týmu povedlo a byli to hokejisté Piráti Chomutov, kteří takto porazili Mladou Boleslav, a myslím, že i florbal Chomutov si z toho jistě rád vezme příklad. Pozor, teď se dostal do výborné šance Tomáš Fiala, zatím nejplatnější hráč Chomutova této série. Připomínáme, v každém utkání hat-trick. Dnes zatím jeho náboje mlčí. Navezl si balónek před brankáři, ale nedotáhl tu kličku a neporazil si mu správně vystřelit. To byla škoda. Rozhodčí ukazuje, že hráči Mukařova si mají ještě trošku poodstoupit, než rozehrají. Do zajímavé pozice se teď dostal Oto, který tečoval balónek, ale pouze do rohu hřiště. Tady vidíme Jakuba Nohu, který sledoval rozehrávku svého týmu. Balonek opět končí mimo hrací plochu. Podrábský chtěl vyhodit a vyhodil míček úplně mimo, za to by se v hokeji dávali 2 minuty za zdržování. Ale bohužel nejsme v hokejové aréně a na ledě, ale na palubovce. Ve Stodola aréně Střešovice. Turek. Opět vidíme, jak režíruje hru svého týmu z obrany. Pozor, tohle byla svižná střela traverzy z poloviny hřiště, se kterou si ale Martin Vlček poradil. Tohle musel mít Vlček velmi těžké, protože dlouho stranu neviděl, jestli bude útočník střílet nebo bude nahrávat. Ale podařil se mu parádní zákrok. Vlček to přitom tolik neodchytal v zóně. Jedničkou většinou byl Karel Šantora, který má zkušenosti ze superligového Chodova, se kterým vlastně loni vyhrál i superligu, kde byl třetí golman. Opět Turek na balónku. Komu to střídá? Tohle tak bude elitní formace. Atmosféra se stupňuje tady v hale ve Střešovicích. Opravdu diváci ženou hráče dopředu. Na hrací ploše opět můžeme vidět Petra Pastora, který vlastně ve druhé třetině zmizel z hrací plochy. Teďka Walter Schubert prověřil rukavice Jana Vlčka v brance Chomutova. Bratry Fialovým je tak místo Daniela Fokta, který nastupuje Petr Pastor. Petr Pastor má také hodně zkušeností ze Superligy, hrával za Spartu, za Ostravu. Tohle vypadá zajímavě. A teď byl právě ve velké šanci. Lukáš Fiala zkoušel přihrát do dobré pozice Pastorovi, ale ten netrefil jeho přihrávku a Bína tak nemusel zasahovat. Do konce zápasu zbývá nějakých 10 minut a Chomutov stále prohrává o jednu branku. Oba týmy střídají. Tady vidíme kapitána Chomutovského celku Šaršu a po něm také Jana Vlčka, který teď předvedl několik velmi dobrých zákroků a drží tak stále ten jednobrankový rozdíl, který drží Chomutov stále ve hře o vítězství v dnešním zápase a o prodloužení této finálové série Národní ligy skupiny Západ. Michal Smutný teď zkoušel něco vymyslet, ale nepovedlo se mu to a Pačmak si hlídá balónek a rozehrává na svého spoluhráče, kterým je Bejček. Ale byl tam nějaký kontakt, takže rozhodčí zapískal a bude se rozehrávat. Bude se opět vylučovat. Vypadá to, že opět a opět na obou stranách, tak půjdeme tady do 4. Takže opět vyloučení, bude se hrát ve 4. Tomáš Vaculík na straně Mukařova. A na druhé straně by to měl být také hráč číslem 9, pokud dobře vidím, Daniel Jaške. 2 devítky tedy.
Chomutov začíná rozvážně. Šarša. Tomáš Fiala. Lukáš Fiala. Vracel zpátky na svého bratra, ale ta přihrávka letěla přímo vzduchem, takže neměl šanci zpracovat. A Traverza už se řítí do útoku. Teď tam nebezpečně pálil, ale z poměrně velkého úhlu, Jakub Noha. Ale u balonku opět Chomutov. Tomáš Fiala. Na Lukáše Fialu. Tomáš Fiala. Ne, tak to nebyl Tomáš Fiala, který teď vypálil. To byl Ondřej Šarša a jeho střela byla tečovaná. Ale Lukáš Fiala, bratři Fialové se teď do toho obouvají a pálí opravdu z každé pozice. Ono se není čemu divit, do konce zápasu zbývá právě teď 9 minut. A Chomutov už opravdu nemá na co čekat. Musí střílet. Za brankou Jana Vlčka teď došlo k nějakému kontaktu a rozhodčí si to ještě vyříkává s lavičkou Chomutova, která tam protestovala. Ale bylo jí to málo platné, rozehrává Mukařov. Michal Smutný stále drží balónek. Karel Svatoš vypálil, ale nepřesně. Vlček nemusel zasahovat. Turek, Pačma. Ještě půl minuty, budeme hrát 4-4. Pačmak teď zkoušel vystřelit, ale netrefil balónek. Hokejku mu do střely vložil Tomáš Sláma. Rozhodčí nechal hru plynout. Teď tam došlo ke kontaktu. Bejček ramenem dohrál jednoho z hráčů Mukařova, který se zvedá z palubovky. A jedná se o Tomáše Slámu, který tam neustál ten souboj, ale je v pořádku, už je na lavičce svého týmu a trenér ho tam poklepává, jakože dobře splnil svůj úkol. To je důležité, motivace trenéra vždycky potěší. No ale Mukařov na útočné polovině, komu to by měl zabrat? Tady vidíme Jana Vlčka, který si spravoval masku a bude čekat na rozehrávku Mukařova. Tomu se nepodařilo ideálně rozehrát a pozor, k balónku se teď dostal Pastor, ale Bína si počíhal na jeho lehké protečování. Zkoušel to jednou rukou jenom tak nadzvihnout, dloubnout do toho balónku, tak jak to dělá hokej Sidney Crosby. Pastor tam dobíhal tu přihrávku, ono to letělo hodně před jeho tělo a nebylo to vůbec jednoduché doběhnout ten balónek. Tady můžeme, ale nechybělo mnoho, je vidět. Tady vidíme, měl to hodně na dlouhou hůl a zkoušel to forehandem, backhandem, co na plat, Bína si počíhal na tento balónek. Pačmak. Turek. Vypadá to, že na tuto obranou dvojici trenér opravdu sází. Ano, říkali jsme, že Pačmak je jedný zkušený hráčem, to jsou tak chodící zkušenosti, dalo by se říct. Má to odehráno velmi a s Chomutovem je srostný. I když i on si oni zahrál za Kadaň. V čase 52-44 stále Chomutovu chybí jedna branka, aby dorovnal skóre s Mukařovem, které je 4-3 ve prospěch domácího týmu. Jaške teď nahrával do ohně. Doufal, že najde nějakou hůl svého spoluhráče, ale bohužel našel pouze nohy Traverzy. Viděli jsme z pohledu Josefa Biny, jak sleduje střídání obou týmů. Opravdu ty intervaly jsou možná minutové. Nejli rychlejší. Teď Turek blokoval vyhození svého vlastního týmu. Zdá se, že na ploše se přitvrzuje. Teď se tam vůbec nezdráhal zahrát tělem Šimon Oto. Ale všechno v mezích pravidel. Tomáš Fiala.
Dlouho nabalil si balónek na svou hůl, na čepel, ale tohle byla zajímavá střela Pastora, který backendem pod nohou zkoušel překvapit Josefa Bínu. Ale byla to taková střela z nouze, on neměl moc komu nahrát, tak to zkusil zády k brance. Kdyby se to podařilo, byl by to asi gol zápasu. Byla to taková propagační střela. Tomáš Vaculík tam zkoušel něco vymyslet, ale přišel o balonek a jeho kolega z obrany Jan Fiala tak musel couvat, protože Chomutov už opravdu hraje se dvěma útočníky, hluboko vysunutými, a to se jim teď možná nevyplatí, protože do breaku se dostává, byl to Tomáš Vaculík, který přeběhl na druhou stranu hřiště. Je odehráno 14 minut třetí třetiny a ještě jsme neviděli branku. Stav je stále 4-3. U míčku jsou zrovna stále traverza. Stav tedy stále nepříjemný pro Chomutov. Traverza drží míček a Chomutov se nemůže dostat toho zavření. Až teď bude mít Chomutov šanci založit nový útok. Honzo, teď nevím, ten první timeout si bral Mukařov nebo Chomutov? Já bych řekl, že byli to domácí, teď si tedy berou hosté timeout. Takže teď vidíme timeout hostů. Ukážeme si tedy statistiky a cestu týmů. Ano, takže Chomutov v playoff narazil nejdříve ve čtvrtfinále na TBC Králův dvůr a rozhodl až pátý zápas. Chomutov porazil Králův dvůr 3-2 a poté v semifinále narazil na TJ Turnov, se kterým si ale poradil v nejkratším možném čase. Vyhrál 3-0 na zápasy. A podíváme se, pokud to stihneme, také na cestu Mukařova. Mukařov ve čtvrtfinále přehrál FBC Plzeň 3-2 na zápasy a v semifinále porazil vítěze základní části Národní ligy skupiny Západ Panthers Praha 3-2. Mluvil jsem s komunitostními hráči a ty bedlivě sledovali tu sérii mezi Mukařovem a Panthers a oni se i přáli, aby postoupila traverza. Na druhou stranu říkali, že vybrali z Panthers, tak by to bylo možná víc trošku techničtější, protože technický florbal, teď ho spíš o bojovnosti a důrazu, ale to je takové specifikum florbalu. Pačmak. Opravdu do konce zápasu zbývá 5 minut a 10 sekund a komu to musí zabrat, ale teďka pozor na break, do kterého se málem dostal Michal Smutný. Ale dobře tam zakročil Pačmak. A taky Daniel Jaške se dobře vrátil. Vidíte, že Pačmak teď opravdu patří mezi nejvytíživanější hráče. Jeho zkušenosti jsou zejména v playoff neocenitelné. Playoff je právě o zkušenostech často. A Chomutov má velmi mladý tým, oproti komu Traverza, to je zkušený tým z hráčů, kteří mají velké zkušenosti například z nejvyšší soutěže. A teď si to právě ukazuje, Traverza postoupila až z 8. místa a vidíte je v finále. No, Traverza zatím ukázala neskutečnou jízdu ve finále. Vlastně ona mohla jenom získat po té základní části, ale věnujeme se teď aktuálnímu dění v zápase, protože zápas opravdu graduje a jedna branka je na spadnutí. Budou se rád ještě něco málo přes 4 minuty. U míčku je v tím stále Traverza. Ale tohle Traverze vyhovuje, protože pokud Chomutov bude na vlastní polovině, znamená to, že Traverza může hrát v klidu. Pozor, tady Tomáš Fiala se pokouší něco vymyslet, ale bohužel zboural mantinel. Bude rozehrávat Chomutov z křížku v pravém rohu hřiště. Takže Tomáš Fiala a Lukáš Fiala. Tohle vypadalo taky na setvičený signál, kdy Tomáš Fiala hledal Pastora před brankou. Pastor by tam měl otevřený prostor, kdyby se k němu puk dostal. Přijel by z jedničky přímo na bínu. Ale dobře si ho pohlídal Lukáš Vašek. A opět Traverza drží balónek na útočné polovině. To vyhovuje
Traverze teď vlastně stačí dát takové to bago, nepustit Chomutov, takže nenechat ho hrát svou hru. A oba celky odcházejí vystřídat, ale Chomutov o něco rychlejší, protože ví, že tomu ty sekundy a minutky ubíhají mnohem rychleji. To je takové specifikum florbalu. Je to pravda, to v mnoho jiných sportech nevidíme. Turek vypálil, ale balonek se nedostal k brankáři Bínovi. Ten by se tam dostal až Kožník. Turek zkouší rychle přenést hru, Pačmák hledá volného spoluhráče, tam před brankou si dělá prostor Daniel Jaške, ale bránci ho dobře pokrývají, tohle byla dobrá střela, kterou vyslal Štěrba. Bývají 3 minuty, já bych řekl, že možná brzy uvidíme i powerplay. Turek opět zkouší střílet. Chomutov už to zkouší vysunout. Pozor, a bude to trestné střílení. Bude to trestné střílení, které si teď vybojoval Karel Svatoš, pokud se nemýlím. Tam ještě Turek zkouší reklamovat ten verdikt rozhodčích, ale... Přímě řekl, na dálku jsem takhle nepoznal, Turek ještě... jak se provinil Turek. Nevím, jestli tam bylo sekání, nebo hra rukou, ale každopádně Turek odchází na trestnou lavici a ještě Šarša zkoušel reklamovat jako kapitán u rozhodčího. Tak se na to podívejme. Ty jsou neoblomní. No. Asi držení hole, řekl bych. Ale ruku do ohně by se to nedal. Každopádně trestné střílení provede Tomáš Vaculík. Zatím nejúžitečnější hráč traverzy. Korunní princ českého florbalu. Už zkouší balonek a rozjíždí se k samostatnému nájezdu. Ondřej Piskalík, Tomáš Vaculík. Tomáš Vaculík vyčkává, Jan Vlček. Jan Vlček vytyčuje svoji levou nohu. A Tomáš Vaculík dává branku. 5-3. Mukařov se teď výrazně přiblížil k vítězství v této sérii a k přímému postupu do první ligy mužů. Velké zklamání na lavice Chomutova. Tady vidíme, Vaculík čekal do posledního momentu, čekal, co udělá Koček a pak pomalu odjel a do ostré brány neměl problém, tak to zkušený hráč. Tam Vlček nevydržel na nohou a nevykryl ten střelecký úhel a Vaculík si s tím poradil perfektně, zachoval chladnou hlavu a pro Chomutov už to bude těžké. Chomutov má necelé 3 minuty k tomu, aby dal 2 góly. Není to nemožné, ale bude to těžké. Vypadá to, že gólman si bude sednout, ne, ještě ne, vrací se zpátky do brány. Jan Vlček se vrací do branky, ale... Očekával bych, že co nejdřív vyběhne a... Možná ještě uvidíme powerplay, ale 2 branky za necelé 3 minuty. Samozřejmě je to možné, ale věřím tomu, že Mukařov to teď zabetonuje. Ano. Jan Vlček tam není a na hrací ploše je úplně brusunová formace. Kocholoušek, Šarša, Tomáš Fiala, Pejček, Pačmak před bránou a Jakub Štěrba. Střela do prázdné branky nevyšla teď. A Chomutov to zkouší dál. Kocholoušek dlouho nehrál, ale teď je opět na hrací ploše. Šarša jako poslední nesmí udělat chybu. Chomutov v šestě a Pačmak kryje výhled Bínovi, který se ho snaží odklidit, ale Pačmak je tam zaparkovaný a pozor, balonek, není to gol. Šarša opět začíná útok. Nejzkušenější Pačmak před bránou. Tomáš Fiala. Ale Chomutovu se nedaří prospat se. Tohle ještě vypadalo nadějně, ale... A Traverza opět vyhazuje a se ti neubíhají. Minuta 50 sekund do konce zápasu. Mukařov vede nad Chomutovem 5-3. Traverza sahá po vítězství. Šarša opět. Štěrba to zkoušel, ale balonek je v síti. Balonek je v síti. Na plochu lítají čepice. Řekl bych, že rozhodnuto. Hendrik Svatoše. Ano, je to Svatoš, který dává třetí branku v dnešním utkání a definitivně tak pečetí výhru Mukařova.
Michal Svatoš. 3 góly, 1 asistence v dnešním zápase. Tady vidíme zklamanou lavičku Chomutovský. Vidíme ochozy, které bouří. Samozřejmě, že převahu mají hráči Mukařova, jakožto domácí tým. Turek ještě zkouší něco vymyslet, ale Štěrba. Rozhodně je sympatické, že hráči Chomutová se i minutu před koncem hrací doby snaží hrát aktivně, nebojkotují ten zápas. Ale upřímně si myslím, že na přesilovku to asi není ideální. Prohrávat o 3 branky bývá minuta a 3 vteřiny do konce utkání. To člověku nepomůže. Pačmak. Vrací zpátky na bejčka. Rozhodčí píská. Rozhodčí nebyl připraven totiž. Aha, rozhodčí. Štěrba ještě diskutoval něco s druhým rozhodčím a toho si nevšiml rozehrávající bejček a už chtěl hrát. V 10. třetině nebyl příliš vidět Daniel Fogt na ploše v dresu Chomutova. Zdá se, že trenér po těch jeho výstupech se rozhodl stáhnout ze sestavy. No, což je zvláštní, protože zrovna tak zkušený hráč jako Daniel Fogt by se hodil. Ovšem nahradil ho Pastor, který je taky velmi zkušený. Ale bohužel, jak se ukázalo, ani to úplně nestačilo. A Pína ještě teď musel zasáhnout proti střele bejčka. Pačmak. Zpracovává skákavý balónek, Turek, do konce zápasu zbývá 40 sekund. Bejček. Piskalík vyhazuje a Turek sbírá ten balónek, snaží se ještě otočit hru, ale tam Mukařov už si to zřejmě pohlídá. Ještě se píská. Rozhodčí ukazuje, že hráči Mukařova by si měli ještě poodstoupit. Bývá 20 sekund do konce. 20 sekund do konce a blíží se vítězství Traverzy. Komu to umí dávat gole v posledních vteřinách? Ale pozor, teď Bína nevěděl, kde má balónek, hledal ho za sebou, ale ten byl už v rohu hřiště, kde ho teď drží obránci Mukařova. Je vidět, že Traverza už si připravuje mistrovské dresy a je konec a máme tady konec zápasu. Traverza Mukařov, neboli TS Sokol Mukařov, poráží florbal Chomutov 6-3 a ovládl tak sérii 3-0 na zápasy. Nejprve dvakrát vyhrál v Chomutově. Nejprve to bylo 8-7, poté 7-6 prodloužení a dnes tedy 6-3 v základní hrací době. Musím říct, že ale Traverza hrála moc pěkně a ten postup zasloužila. Určitě, Traverza ukázala, že opravdu to mají dobře secvičené, že nepouští Chomutov do nějakých breaků. Tady vidíme obrovskou radost, jak lavička Mukařova už to nevydržela v posledních vteřinách a přišla zasypat Josefa Bínu, který naskočil do toho prvního zápasu této série, protože předtím odchytali zápasy jeho kolegové Mrkoš a Bílek. Musím říct, že tento tak s Josefem Bínou se trenéru Polskému velmi podařil a Bína se za svou šanci odtěšil. Bína předvedl několik velmi dobrých zákroků ve druhé třetině, která byla asi nejsilnější z pohledu Chomutova, jak už to bývá v této sérii. Bohužel ve třetí třetině nedokázal střelit gol, což je trošku krátké na ten jeho... Tady vidíme Josefa Bínu, který si poplacává se svými kolegy. Rozhodně přispěl k dnešnímu vítězství. Radši mu každou oblékají speciální trika, máte se tyštři a budou sradovat. A jsme zvědaví na ohlasy hráčů. Takže Mukařov postupuje do první ligy, čili do druhé nejvyšší florbalové české soutěže jako vítěz západní skupiny Národní florbalové ligy. Ano, kdo jiný, Josef Svatoš, autor hat-triku. Zaslouženě nejlepší hráč utkání ze strany Mukařova.
A kdo to bude na druhé straně? Tam je to Jakub Štěrba. Ano, zřejmě by to mohl být Štěrba. Štěrba, který střelil jeden gól a na jeden přihrál. Chomutov ale ještě nemusí tak docela věšet hlavu, protože ještě bude moci zabojovat o postup do první ligy florbalové, protože postupuje jakožto finalista do baráže. A já tamhle vidím Daniela Fokel přivlečeného a kulha, takže možná zatím jeho to, že nehrál ve třetí třetině, asi nějaké zranění a to je velká škoda. Takže vypadá to, že Daniel Fok po jednom z těch ataků, po kterém se ocitl na palubovce, zřejmě utržel nějaký šram. Ano, nechodí úplně ideálně, tady ho vidíme přesně. Tak uvidíme. Přitom Daniel Fok byl jedin z těch nejlepších hráčů Chomutova. Určitě by chyběl trenéru Martinu Bocianovi, kdyby nemohl nastoupit do té barážové série. Musíme i nějaké hráče na ohlasy a lidi to říkají, tohle byla reklama na florbal, řekl bych. Byl to velmi pěkný zápas. Určitě se ani jeden tým nemusí stydět za to, co předvedl. Šťastnější tedy Mukařov. A pokračuje tak ve své krasojízdě v tomto playoff. Připomínáme, že to je Sokol Mukařov, osmý tým základní části, postupně vyřadil všechny favority, tedy Plzeň 3-2 na zápasy, poté v semifinále Panthers Praha, vítěz ze základní části a nyní také třetí tým základní části, Florbal Chomutov. Hráči Traverzy teď děkují fanouškům. Nestává se každý den, abyste vyhráli finále florbalové ligy. Tady vidíme Šimona Ota, který patřil ke klíčovým hráčům svého týmu. Traverza tedy postupuje přímo do první ligy a Chomutov bude hrát baráž, která začne za týden, tedy v neděli 23. dubna. Tam na Chomutov bude čekat Spartak Pelhřimov, FBK Rožnov pod Radhoštěm. Tato série se bude hrát na tři vítězné zápasy. Nyní uvidíme předání poháru pro mistra ligy. Tady vidíme ještě smutný hlouček florbalu Chomutov. Ale hráči Chomutova by měli odcházet se vtyčenou hlavou, předvedli bojovný výkon a... A jak říkáme, ještě pro ně ty boje definitivně neskončily, protože stále se můžou podívat do první ligy. Ale tady už se schyluje k předání poháru pro vítěze západní skupiny Národní florbalové ligy. A Mukařov už má pohár ve svých rukou a raduje se. Pro tyhle ty momenty se sport hraje. Na hrací plochu už přichází také rodinní příslušníci. Ještě bude skupinové foto vítězů, to je Sokol Mukařov. To je od nás pro měsíče, kde jsme zajímavé utkání. To je od nás všechno. Traverza zvítězila dnešním utkání 6-3 nad florbalem Chomutov. Tady v aréně ve Střešovicích. My se s vámi tímto loučíme. Děkujeme, že jste sledovali náš živý přenos a budeme se těšit zase někdy příště naslyšenou. U dalšího florbalu na viděnou. Mějte se.
SEA Chomutov již více než 15 let na českém i světovém trhu. Strojírenská výroba, produkce strojů a technologických zařízení. Dodávky na klíč dle požadavků zákazníka pro firmy z automobilového a strojírenského průmyslu. SEA Chomutov to jsou také cívky obřích rozměrů, které používá ropný a energetický průmysl po celém světě. Máme tu ještě pozápasový rozhovor s Karlem Svatošem, nejlepším hráčem utkání, autorem hattricku. Karle, jaké to jsou pocity? Tak pocity jsou to fantastický, protože celou sezónu jsme vlastně se nám moc nedařilo a tohle je takový malý zázrak. Všichni jsme hrozně chtěli, srdíčkem jsme to zahráli a prostě dneska to dopadlo. Komu to jste porazili 3-0 na zápasy, to se asi úplně nečekalo, že? Určitě se nečekalo, jak říkám, po té sezóně. My jsme vlastně postoupili do play-off z 8. místa, takže jsme byli takový černý kůň. Ale já jsem věřil, že určitě to dotáhneme a že letos je to naše. Dneska to byl tvůj večer, dal si hat-trick, co rozhodlo? Dneska musím říct, že jsem měl docela štěstí, na co jsem šáhl, to tam spadlo. Jinak ve druhé třetině vlastně nás Chomutov uzemnil, docela hrál velice dobře na balonku a my jsme měli fakt v té druhé třetině štěstí a ve třetí třetině se to zlomilo. To je od nás pro dnešek vše a příště se těšíme na shledanou. Díky moc.